známého závodníka, kterého jsme viděli i tady, až tam na Barunce. Vypadá to tak, protože tohle na Honze rozhodně nevypadá. Ne, jestli jsem správně koukal do výsledku, tak Kristof toho má ještě hodně málo odježděno. Nicméně tenhle 16-stovkový pravěž je pořád nádherným sportovním nářadím a uvidíme, co s ním mladý celou firmu. Už tady taky dobře známe a jenom ohlašují to, že...
Oh,
Mm-hmm.